Zdravíčko. Právě se chystám skočit do endu. OK. A jdem se na to podívat. Tady to vypadá fíha. Nějaký rozbitý end. Že by už end nebyl v 1.8. jenom jeden ostrov, ale více. Každopádně, co tu dneska chci? Chci tu začít budovat tu velkou endermanskou past. A vidím, že mám ty portály teďka docela blízko, takže to je dobré. Když si tam a zpátky, tak to jde rychle. Ale nejdřív si chci udělat pár pokusů tady na tom velkém ostrově, pokusů s endermany. Jak vidíte, jediní příšeráci, kteří tu jsou, jsou endermeni. Nic jiného se tu vlastně nerodí. Tak tohle je zajímavá změna, to nebývalo, že by byly oddělené snad. Tam vidím taky něco takového tady. Bude to tak i dál? To jsem zvědav. Když si tu, myslím si, býval jenom jeden jediný ostrov. Takže budu stavět tu past. Past jsem viděl už, tu farmu jsem viděl už mockrát v různých videích, chápu její princip, ale neznám ji z paměti, jenom ji prostě budu pomocí různých pokusů vyrábět, budu si ověřovat jednotlivé principy, na kterých je postavená. A uvidíme. Zatím teda zkoumám, jak vypadá tady ten ostrůvek vůbec. Jak se zdá, tady už další zase nejsou, takže to je jenom tam možná nějaká anomálie, že to tam vyšlo takhle rozbité. Na více ostrůvků, tady se taky jeden znáší. Vznáší. Tam je taky nějaký. Dobře, dobře. Jinak se tu dá dobře těžit obsidián, protože jsou tu ty sloupy obsidiánové a dá se bez obav, že tady nehrozí, že na mě vyteče nějaká láva. Prostě je to tu hezky pohromadě dostatek obsidiánu na těžení. Tady se dá propadnout? Ne, naštěstí. Co to tam je vzadu? Taky nějaký přístavek. Zajímavé. Dobře, no a zkusím si udělat nejdřív takovou jakoby jednoduchý pokus o, bych to nazval, loveckou chatičku si tady zbudovat na endermeny. Endermeny jsou vysocí 2, takže když si postavím, co to je za zvuk, o výšce 2, takový příbytek, do kterého se můžu schovat. Nevím, jak velký, zkusím udělat 4x4 třeba. To by mělo stačit. To, 4x4, nebo jak? 4, tady jsou, jo, 4, dobře. Tak se dá teoreticky udělat ta věc, že se člověk podívá na endermeny. Snad, ne? Co nejvíc jich naštve, aby přišli. Pojď. A oni tu přijdou kolem. Že jo? Ještě pár, nebudu to zase přehánět, je to jenom pokus, jo? Mám jich tu asi 5 teďka. A oni na mě nemůžou a já na ně můžu. Akorát, že oni utečou, jak se dívám. Jo, já mám špatný meč, já mám ten hořící. Tak, to jsem zkazil pokus. Jo, mám jeden mrtvý, další mrtvý. Ještě nějaký byl naštvaný, ne? Tenhle ještě asi. Ne. Takže to je jedna varianta, jak se dá v podstatě poměrně jednoduše těžit, ale je to náročné na meč. Zbytečně si člověk oseká meč, ale mám 7 enderpearl, jak vidíte, které jsem ještě nepředváděl, jak se s nima teleportuje, ale ještě ne. No teď se to dá, teď bych si to zkusil ještě trochu vylepšit. Ti endermeni budou tady.
Takže tam na ně nachystat, vzal jsem si nějaké písty a redstony a zkusil bych tady udělat na ně takovou fintu. A to já jsem vlastně nechtěl takhle nahoru, oni budou tři, oni stojí tady. Jo, chtěl jsem nahoru, přece jenom, protože si tu chci dát pomocnou kostku, mohla by stačit jedna. A vezmu si písty. Ještě musím trochu počítat, protože oni budou tři, takže výška tři, takže ještě o jednu výš to musí být, protože pod pístem ještě bude nějaký kámen, takže takhle. A tady dám píst mířící dolů, jo, to by mělo fungovat. Zkusím to takhle. To jsem viděl v nějakém videu, ale tohle prý už ve verzi 1.8 nefunguje. Aha, to jsem jich moc neměl. Ha, jsem podcenil. No dobře, neva. To mi nedošlo. Nevadí. Zkusím to tady s těma. Jo, vlastně v rožku být nemají. Jestli se nepletu. Takže tady ještě jeden ušetřím a tady jeden ušetřím. Ty můžu dát teda zase pak sem. Tak. Takhle nějak. A ještě tam vlastně asi polezu zapojovat redstony. Tak, teď tu dám kostky, které se budou vysouvat. Tak, a logika je taková, že já na sebe nalákám ty endermeny tím, že se na ně podívám, oni přijdou sem, tady zase zarazí, protože jsou vysoký tři, a já pak zmáčknu páku a vysunu na ně zhora ty písty, které by je teoreticky měly přidusit. A klasická standardní, oni budou křičet, já budu počítat počet výkřiků správně a až si je přidusím, tak už by měli být načatí, že už stačí jenom rukou do nich mlátit. Ale to je teorie. Ten, co tu nějak bliká, nevím, jestli je naštvaný, nebo co to tu vymýšlí. A já chci teďka, tady bude vypínač někde. No to je nesymetrické, tak já si tam radši udělám díru, ať vím, kde bude vypínač. Tady dám páku a tu, když teda pak, tak tohle se stane napájeným. Jak to máme s redstonama? A já potřebuju se dostat, abych je napájel. No, řekněme, že budu chtít napájet tady ty kostky kolem. To. A jak se tam dostanu, takhle bych se tam mohl dostat. Tady bude redstone, tady, jo, to by mělo vyjít. Nějak tak to vlastně. Takže tam stejně tu kostku musím dát, protože ze spodu už bych tam nedal ten rudit. Tak to. Tak. Snad to má délku menší než X. A tady to musím zrušit. Nemám, jenom nerozbitnost, dobrý. A tady teda si musím pamatovat, který to je. A je to tady tenhle ten. Kam chci dát páku? Dá se dát páka na strop? Já doufám, že jo. Dá. Co teď? Jo, vysunou se všechny, OK. No a teď je zkusím zase naštvat. A uvidíme. Tak co, endermani, dívej, dívám se na tebe drze. Pojď. Jo. Ou, došáhl na mě někudy. Pojďte taky. Co říkáte? Nemám dost, už mám aspoň dva, nemám dost pístů, takže oni budou, když budou stát na špatné straně, tak je ty písty nepřidusí. Kdo ještě? No pojď. Ježišmarja, normálně stačí neopatrně a už letí a teďka jsou takový. Co vy? Pojďte, no.
jsou nějací nenasratelní. Come on. Ještě pár, ať jsou po všech stranách, pokud možno. Doufám, že to nepřejde ty, co už tu jsou. To je síla. Nejdou. Co ty? No? Už jsi odešli ti. No nic, tak to zkusím tady s tím jedním aspoň snad. Jestli tam jsou teda vůbec... No, utečou. Je to tak, jak jsem slyšel. Že jo. Jo. Takže tohle už nefunguje. Oni se teleportnou. V okamžiku, kdy se na ně vysune ten píst. Dobrá. Tak jo. A ještě někdo je naštvaný? Už ne? Už je klid? Dobře. Takže to jsem si ověřil, že tohle nefunguje. Já to rozeberu a pak budu pokračovat. Oh, už jo, už jsem se podíval. Tak co, už to přešlo? Frajere. Tak jsem to rozebral a půjdem na tu skutečnou past. Co se týče, jak jsme si říkali v minulém díle, kde se mluvilo o tom, jak fungují čanky, tak svět žije vždycky jenom v okolí hráče. A platí také pravidlo, že příšeráci existují jenom v okruhu 128 kostek kolem hráče. Tam se rodí a jakmile se dostanou z tohohle okruhu, tak zase zanikají. Takže, jelikož tenhle svět je tvořen prázdnotou, ve které se vznáší tady ten ostrov, plus nějaké cucky, jak se tak dívám, které ale myslím si patří k tomu ostrovu a dál už je opravdu všude jenom prázdno, tak veškeří příšeráci jsou tady. To znamená veškeří endermeni. Standardně, myslím, limit na počet příšeráků pro celý svět je asi 70 až 80 potvor. Takže v okruhu kolem mě, k okruhu 128 kostek, se hra neustále snaží udržovat zhruba 70 potvor naživu. Když jsem na tomhle ostrově, tak jsou tady na ostrově. No a já udělám to, že vezmu kostky a postavím si dlouhatánský most pryč z tohohle ostrova až do prázdnoty a postavím ho delší než 128 kostek, aby tenhle ostrov byl mimo ten okruh. Když budu stát na konci toho mostu, tak vlastně jediné místo, kde se budou moci rodit, bude v okruhu 128 kostek. To znamená, teoreticky na tom mostě bych se mohli rodit. Ale já ten most postavím z half bloku, z polovičních, a tím pádem to je věc, na které oni nemůžou vznikat, takže budu tak daleko od ostrova, že na ostrově žádní nebudou, tam zmizí, protože jakmile se dostanou z té vzdálenosti 128, tak zaniknou. A jakmile jim tam udělám nějaké místo, kde se zrodit můžou, to znamená postavím nějakou kostku, kde teda vyhovuje podmínkám pro jejich zrození, tak předpokládám, že se tam začnou houfně rodit vlastně na té kostce, řekněme. A to je princip té pasti. Čili prostavět se tak daleko od ostrova, aby ostrov už byl mimo tu aktivní zónu a tím pádem postavit potom vhodné objekty, na kterých můžou se rodit endermeni a z těch je zhazovat dolů, aby se pádem přizabili tak, aby stačilo už pak zase jenom rukou je mlátit. To je v zásadě princip. Takže jak vidíte, vzal jsem si spoustu halvloků a začnu prostě stavět nějakým směrem. Tady je ten návratový portál. Mě by zajímalo, kde je ten můj příchozí. On byl někde poblíž docela. Myslím, že bych si to rád označil loučema. Takže kde je? Někde... Kde? Okay.
Jo, tady to mám. Takže odsud bych začal, tady si dám louče. Protože to je zároveň místo, kde kudy přijdu vždycky, takže nejjednodušší je začít odsaď dál. Mimochodem tady ta plošina, ona při každém průchodu tím portálem ze Strongholdu do Endu se vyčistí od čehokoliv, co na ní dáte. Takže například se dá, když jsem v tom Strongholdu, naházet do toho portálu věci, které jim propadnou, to je v pořádku, zůstanou tady ležet, jenomže jakmile tím portálem proskočím já za těmi věcmi, tak oni zase se zmizí. Takže se nedá takhle jakoby si házet věci sem. Takže já teď začnu stavět a musím stavět, připojit to na ten spodní okraj, takto, aby to byl ten druh půl bloku, na kterém nemůžou vznikat potvoráci. Kdybych to dal nahoru, tak to je pro ně stejný povrch, jako má kostka ve stejné výšce a tam by vznikat mohly. Takže teď je to zase podobně jak v nedru. Potřebuji vyházet aspoň dva staky těch půl bloku, abych byl těch 128 daleko, protože jeden stak je 64. Takže prostě teď pojedu. Pokud mi nesklouzne malíček z klávesy, tak by to mělo dobře dopadnout. Tak, první stek half bloků spotřebován. Jdu na druhý. Tak, vzdálenost 128, dva steky spotřebovány. Nikde nic, jenom z ostrova je černá silueta. A já přihodím ještě třetí stek pro jistotu. Tím pádem budu kolik? 188? Tak nějak. 196 je asi je to číslo. Vzdálenost. Tak. Tři staky half bloků. A tady si udělám na konci nějakou pracovní plošinku, na které se budu moct trochu pohybovat. Zase z half bloků, aby tam nemohli zatím vznikat ti endermeni. Tak, mám plošinku a teď teda v rámci pokusu tady zkusím udělat, přihodím na několik míst další kostku, čímž tu udělám teoreticky čtyři místa pro endermeny, kde se můžou rodit. Akorát, že oni potřebují vzdálenost větší než 24, myslím si, takže ještě musím se, jo, že v okruhu 24 kostek kolem hráče nevznikají potvory až za tou hranicí. Takže já si musím udělat ještě větší plošinku, abych se mohl dostatečně vzdálit, abych jim dal šanci tady se zrodit. Kolik to má? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tak, co vy na to? Nic. Endermeni nevznikají. Prečo? Nebo to bude chvíli trvat, než systém najde ty kostky, ale myslím si, že by měly vzniknout dosti rychle. Ha. To jsem čekal, že bude větší hukot, když je to jediné místo, kde vlastně můžou vzniknout, tak tam by se mělo soustředit celá síla zdejší přírody. Nebo jim vadí opravdu, že to jsou jakoby half bloky, prostě half bloky, takže tam dám na to ještě klasické bloky. Ani tak to ne. Tak zkusím počkat.
už je tam. Je tam první. A doufám, že se skočil z toho, že nevznikl přímo na těch halfblocích, což by neměl. Tak já ho jdu zrušit a budu se dívat. Ty jo, tak to by bylo nemilé, kdyby mě zhodil dolů. Uf, já jsem se na ně podíval, to mi nedošlo. Fů, tak to bylo ofous. Ten by mě teda sundal. Tak, teď se budu dívat, co další. Nebo radši nedívat, ale aspoň dívat. Jo, takže vznikly tak, jak si myslím, vznikly tam dva. Takže dobrý, OK. Mohli by to zhodím dolů snad, dobrý, ten je v klidu. A druhého vlastně taky z mostíku bych mohl, jo. Ať mi tu nezavazí. Další už se tu nezrodí, protože to už jsem příliš blízko, ale... OK, takže toho jednoho se pak ještě zbavím. Takže zkusím teďka vystavět se nahoru. Tam udělat podobnou plošinku, na které se můžou rodit. Opatřím jí písty a nášlapným zařízením, aby je ty písty, jakmile se zrodí, tak aby je hned zhodili dolů. A vyzkouším si, z jaké výšky musí padat, aby si ublížili tak, jak potřebuju. To znamená z výšky, která je zabije, minus jedna kostka. Akorát to bude chtít žebříky, které jsem si nevzal. Teď dochází a stavební materiál obecně. Pár pístů na experimenty mám, ale nemám ani našlapné věci a tak dále. Takže já si ještě skočím zase domů, vybavím se tím, co mi teď došlo, že ještě potřebuju, a zase přijdu. Tak jsem zpět, ale ještě než začnu budovat tu past, nebo zatím spíš testovací věž na výšku pádu, tak si ještě rozšířím tu základnu, protože tady to bude fakt ohubu celou dobu ve vzduchu nad bezednou propastí, takže pokud spadnu, tak přijdu o všechno spolehlivě. Takže si tu plošinu radši zvětším, abych pokud možno spadl na plošinu, a když se rozprsknou ty věci po mém pádu, tak aby byla šance, že teda nespadnou až za okraj. Ještě si tu položím crafting. Nevím kde, třeba tu někde, slyším zvuky. Zase. Zvláštní, co to tam dělá za kompresorové zvuky. Jo, tím, že to jsou halfbloky, tak ta crafting bude takhle a bude se na ní asi rodit. Budou na ní vznikat tihleti endermeni pravděpodobně. A vyrobím si bednu a dám si do ní, co jen půjde, nechám si opravdu jenom minimum u sebe, takže si vyrobím asi dvě bedny, dvojbednu. Aby když sletím, tak aby to nebyla tak velká ztráta. Aha, dvojbedna byla zbytečná, dobře. Takže já to tam naházím všechno a vezmu si zpátky to, co budu potřebovat. V zásadě bych nemusel potřebovat meč, ale vezmu si ho, kdybych tam naštval nějakého endermana, tak asi by bylo dobré, má to odhad odrážení, jo, ten odhazuje, což se hodí, protože budu tak vysoko, že když do něho seknu, tak ho zhodím dolů a bude klid snad. Obyčejný krumpáč, lopatu, sekírku nepotřebuju, vezmu si perlu, která v případě, že budu padat, tak teoreticky ještě můžu stihnout hodit pod sebe a místo pádu udělat teleportaci a nezabít se. Dávám si na jedničku, kde se k ní snad rychle dostanu. Vezmu si dostatek stavebního materiálu. Budu potřebovat písty, budu potřebovat blákno a uchycení nástražného drátu, takzvané. Budu potřebovat rudit.
To by mělo být v zásadě, a žebříky budu potřebovat pro začátek těch 30 zhruba, no, protože budu stavět, začnu s výškou zhruba někde kolem, já nevím, 25 a to by je mohlo zabíjet, uvidím. Takže tohle to by snad mělo být nějaké minimum. A udělám to ještě, si tu prodloužím tu plochu, protože tady bude upadat. Ta past bude otočená směrem tam a tam tím směrem z ní budou padat. Tak já si to tu ještě protáhnu. Půjde to takhle po něm lozit, jo, půjde. Jak to udělám, budu si tu žebříkovat nebo budu pod sebe dávat. Takže to máme zatím asi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. To bude výška, ze které budou padat. Já to budu stavět tímto směrem. Dobře, odsaď budou padat, to znamená tady a ještě jedna. Tady bude řada, na které chci, aby se rodily písty. Tady budou stát, tady budou být písty. Jo, přesně tak. Dejme tomu, zatím uděláme jenom malinkaté trojmístné pokusné políčko. Tak to, tady povede redstone kolkolem a ten bude vysouvat ty písty, jakmile se tady zjeví možná jenom jeden, tudíž jeden, jak se mu říká, Enderman. A teď tam natáhnu ten redstone a tím to začne být živé a nebezpečné, že mě to může zhodit dolů. Takže teď to zapojuju. A teď, když se něco dotkne toho drátu, tak už to bude zhazovat. Takže já si připravím žebříky. Pokusím se opatrně, strašně, oha, dole už jsou. Opatrně slézt. Bojím, bojím, strašně moc se bojím. Ne. Ano, ano, zase se mi to, no, šikovný jsem, tyjo. Teda. Mohl jsem skočit perlou, ale šetřím si je, tak. Dobrý. Co vy tu děláte? Vy jste se tu objevili na těch bednách určitě, no. Tak, za chvilku by měli začít padat, pokud to funguje. A já jim to musím připravit zavčas do padiště, protože budou padat do prázdna. Tak co, pánové? Spadnete někdo? Měli byste. Mám to příliš krátké, aby to... Já doufám, že to funguje, že se... Jestli tam nezavazí ten drát jejich zhmotnění, to je další možnost, že oni tam se nespawnou, když tam je ten drát. V tom případě by ho musel dát o jedno výš. Oni jsou vysocí 3, takže se dají detekovat až do výšky 3. Teď detekuju u země, na nohách v podstatě. Nevím, jestli jim to neva. Výšku jsem dal asi 25, ne? Jsem říkal, tak to by mělo být, měl bych být dostatečně vzdálený. No vlastně měl, protože když jsem slezl dolů, tak to byli, tak stejně tak, když jsem dole, musí to být dostatečná vzdálenost pro nahoře. Vyrobím si další half bloky zatím. Nikdo nepadá. Takže budu posouvat výšku drátu.
Tak jo. Tak to jdu zkusit snížit. Nic, co? Dobře. Měli jste šanci. No, tady bude nahoře. Jasně. Co kdybyste tam hodlali spadnout dolů, co? Co kdybyste tam hodlal šlápnout na drát? No, už tam skoro si. Běž. Jo. Aha, paráda. Uf. Wow. Wow, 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 wow. Nechci, nechci, spadni. Odio. Do cholery. Tak to bylo o hubu. Jaj, boha. Ty bláho. Tak jsem se na něj asi podíval, nebo ho něco jiného naštvalo, ale každopádně cvaklo to snad. Ale nevyjeli písty, nebo tak něco. Bych to mohl zkusit, že tam asi hodím kostku, ne? To by taky mohlo zafungovat. Teda, to bylo. Zas je tu. Drze tam stojí. Tak tebe zhodím. A vzal jsem ten... Tak, postavím se radši na kraje, dnes stojím na vršku těch pístů a hodím tam kostku. Nehodím. Aha, to urve, jasně. Jasně, to urve ty dráty, logicky. To dá rozum, to se musí posunout o jedno celé. Takže to bude tady, aby to ty písty nemohly urvat. A teď tam zkusím hodit nějakou, pomalu. Hodit kostku. Jo, ano, to zhodí i ten drát. Haha. Takže ano, musí to jít níž. Jestliže to tady bude, tak to musí jít níž. No a níž se to bude dělat dost blbě, zhora. Zkusím to nějak ze žebříku. Se tam dostat. Nevím. Jestli mi tohle pomůže. Jo, mohlo by. Pokud se tam... Dá dosáhnout. Nedá, odsaď ne. To jsem zvědavý, až budu hrát Skyblock, tam to bude taky o nervy. To bude složitá stavba, než tím, že to stavím poprvé, tak neznám ty grify, jak si to zařídit jednoduše, aby tam člověk mohl chodit ve vzduchu a nespadl. Ještě jsem tam nedal ten drát, že ne, nerad bych, aby mě to sejmulo. Takže takhle. No tak. Hopla. A teď tam natáhneme drátek, čímž se to stane nebezpečným. Ne? Nenatáhneme. To podle mě ještě není aktivo, co to udělalo. To je nějaká hrozná blbost, sorry. Teď tam spadnu a zhodí mě to dolů. Hmm.
nevím, jak to tam dát, abych se nezhodil. Tam nedošáhnu. Tady dosáhnu. Ale to ještě není aktivní. A když to dám tady na druhé straně. Tak nevím. No. To není ještě propojené. Kdyby... ještě, že to nebylo propojené. Už bych letěl dolů. Takže jak to tady teda je? Jo, už jo. Akorát teď tam zůstala asi ta... kostka? Nebo jak? Co to tady jako nacvičujete? Kostko. Ono jí to nezhodilo, no, protože to se vysouvá o jednu výš. Jak ji teď musím počkat, až dispoune. Ona dispoune i potom a pak se to zasune. Takže dobré, já bych to nechal. Tady to zase zpátky spravím. Klidně si vysouvejte se. No a až teda zmizí ta kostka, co se tam vznáší, což bude trvat 5 minut, tak by se písty měly zasunout a pak už to bude číhat na Endermana, kterého to snad skopne dolů. Hoši. Tak na kraji bys neměl stát, to je hrozně nebezpečné. Takže budu čekat. Už spadl první pravděpodobně. Jak je na tom, když ho zkusím jenom tak rukou? 1, 2, 3, 4, 5. Spadl dolů, tak nevím, že by to byl už první spadlý. Tam nahoře už je jeden zrozen. Ale neslyšel jsem ještě, že by se písty zasouvaly. Ale nevím, jestli to uslyším z té dálky. Už jsou tam dva. A hele, test. Padají sami dokonce. Takže jo, takže to je pád. A evidentně 1, 2, 3, 4. Takže ne, výška je nedostatečná. Takže budu muset jít výš. A ti padají ještě k tomu úplně zhora. Čili ještě z větší výšky, než je ta plošina. Takže já bych to zkusil tak o 2 kostky výš, než je teď ta horní hrana tam nahoře. Další spadl. Řekl bych, že tam je to furt ještě vysunuté, podle toho, co vidím. Ještě to nezhazuje, ale padají sami. Což je v pohodě, tím pádem já nemusím teď složitě zvedat všechny ty písty nahoru, ale prostě jenom přistavím nahoru vyšší plošinu a nechám je padat samotné. Oni se tam teď se zasunuli písty, už padá další. Já chci vidět, jenom, že to zafunguje, že to někoho zhodí. Jeden tam je nadějně, ale stojí blbě asi. Tak co? Koho to sťukne? Jo. Tak, tenhle byl opravdově zhozen. A bude na víc úderů, ani 3 ho nezabijou. Takže dobře, jde se zvedat. Nemůžu zpátky, budu muset skočit na ten žebřík. Tady nevím, jestli nebudou moc vznikat v tom výklenku, jestli není dostatečně vysoký. Myslím si, že je. Ale tak to když tak asi ze spoda uvidím. Tak teď to zkusím nechat takhle a nechám je padat odsud.
Jo, je tam a je nahoře. Tak spadni. Když proto možná oni padají, že skočí, protože ví, že mají výšku dostatečnou. Takže teď taky třeba padat nebudou. No, ten jeden je tam teď níž. Ten se nepočítá. Výborně, nevím přesně, z jaké výšky spadl, ale snad úplně. Jedna rána mu nestačila rozhodně. A na druhou už nebyla příležitost. Jo, ten leze po žebříku, no, tak ty jsi to vyhrál teda. Sorry, ale půjdeš pryč. Další, to jsou hovada žebříkové. A tenhle spadl, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nezhoď mě hlavně. Tak ti nevypadají, že by byli dostatečně načatí. Jo, tenhle spadl podle mě regulérně. A jak? 1, 2, 3, 4, 5. Ani 5 ran, takže oni fakt potřebují ještě asi mnohem vyšší výšku. Jdu zvýšit výšku pádu. Tohle je stále málo. Je jich tam docela hafo. No jasně, to jsem udělal pěkně blbě, vyšlo. Uf. Doufám, že spadl až dolů, že se nezachránil někde. A neteleportne se zpátky. Zvednu to ještě o 2 kostky. A sakra. Dochází matroš, takže si zaskočím nakopat tady ten místní sírový materiál. Co vypadá jak sír. No, všichni vznikají tady na těch bednách, protože nikde jinde asi nemůžou. Doufám, že nejdete. Aha, jdete po mně. Tak aspoň nějaké perle. To byli všichni, to byli ti, co se mi zhodil ze zhora asi. OK. Tady jsem si postavil zábranu, aby tu nemohli vznikat, tady se nevejdou a tady to jsou half bloky v té správné výšce, že na nich vzniknout nemůžou, takže už mi tu nebudou vznikat dole. A všichni, kteří tu budou dole, by měli být spadlí z hora. Takže pojďte. Jeden tu je jenom. Běž. No, tak vidíš. Přežil. Takže dobrý. Co tady ten? Běž. Tak. Přežil. Doufám, že to nebudou brát jako útok. Tak se jdu dolů. Nějak se tam třepou, ale snad to nebude. Protože to bych se musel bránit mečem a tím zas přijdu o údaj. Ne, nejdou po mně. Dobře. Takže do nich šťouchnu redstonem. 1, 2, 3, zase nic. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ty jo. To bude vyžadovat teda ještě asi o dost větší výšku. Už mi dochází stavební materiál. Myslím, že teď si tam postavím nějakou plošinu a odsekám si ze spoda všechen ten matroš. No, přesně tak. To je vončo. Au, au, au. To se staví blbě.
Dobře. Takže to ještě zvýším a zmenším, protože ať víc padají, aha, tak tady ještě to bude chtít potom dosekat. Tak, takže zase necháme endermeny padat. Dobrý den, padáš. Ještě ne, ale teď. A ty taky asi, ne? Ne. A co ty? Šup, šupka, no vidíš. Žiješ? Žiješ. Ale má zvuk, že jsem se na něho možná podíval. Co ty? Taky dobrý, žiješ. Takže zkusím praštit něčím neškodným, jako třeba žebříkem. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Tak já něco dělám špatně, podle mě. To je divné. A nebo fakt musí padat z hodně velké výšky. 1, 2krát. Tak to jdu zvýšit ještě aspoň o 3 kostky. Tady v téhleté škvíře se rodit nemůžou, ta je vysoká jenom 2, takže by se měli rodit nahoře. A to už je zase o, nevím, okolí po 3 kostky výše. Tak já jdu zase dolů, ať mají šanci, jo, tam už budou naštvaní, které jsem pozhazoval. Jsem je měl vytlačit jenom a ne pomlátit mečem. A ne, nic, a jo, neměl mě rád. A co ty? A perly spadly, škoda. Čekal, ale nikomu se nechce spadnout, takže tam zas budu muset zajít a osobně k tomu přispět. Co si člověk neudělá. Ten jakoby nebyl. Tak já vás šoupnu. 1, 2. Přežiješ? Přežiješ stále. Oba přežili. Ještě furt se nezabijou. Takže co, třeba ty? 1, 2, 3, 4, 5. Ani 5krát ne. By se nějak uzdravili, nebo co? Není možné. Zvýším výšku prostě. A ten úzký za ním nejdu. Hleda, že ho plácnu mečem. Zase perly spadly, škoda. No, ale jako jsou už načatí teda tak, že jim stačí jeden meč, takže se asi neuzdravují. To by naznačovalo, že to chce prostě větší výšku. Budu potřebovat ty žebříky přece jenom. A nebo pak zkusím skočit perlou. Odvážně. Zkusím to, OK. Takže tím pádem udělám co? Tady už snad jim to ubližovat bude. Dobrý. Tak co? Šup. Teď jsou podle mě ve výšce, tak to bylo 25. 30, možná ke 40. Budu jako spoluobčan sledujícího někoho na mostě, kdo se chystá skočit. Skoč, skoč. Pořád přežil. Takže pořád to ještě není ani smrtelná výška. Ojoj, tak ten nepřežil. Takže tímto směrem nestavět. Nechci ho zhodit hned dolů, i když teoreticky, no jo, pojď blíž, můžeš? Nemůžeš? Tak jo, no, tak bohužel. Jo, na jeden úder. Paráda. Tak, asi mám výšku. Trefenou. 68, tady je 20. 30. To bude nějakých 40 bloků. 91, 42 bloků nebo tak nějak. Tak ten je dole.
Takže 91 výška. Jdu za ním a zkusím, jestli mu bude stačit jedna rána. Paráda, perfektní, jo. Dal mi XPčka, nevypadly z něho sice perly, ale to nevadí. Takže mám zjištěnou výšku, z jaké musí padat, aby jim stačila jedna rána bez meče. Uf, no tím ukončím dnešní díl, protože jsem zjistil, že, nebo jsem si uvědomil, že na konstrukci tohohle zařízení potřebuju taky ještě liány, které se dají sehnat leda v pralese, takže já budu muset zpátky do Overworldu a najít prales a tam nastříhat liány. Takže to z toho udělám asi sestříž na začátku příštího dílu a pak už začnu stavět teda past nebo farmu ve výšce, kterou se mi povedlo zjistit. Tak se mějte.